V úterý 24. listopadu se konalo jubilejní setkání Společnosti občanů a přátel Březových hor u příležitosti 25. výročí založení této společnosti. Aspoň ten místní výbor, jestli by to prošlo zastupitelstvem, nevím. Můžeme třeba se tomu zkusit. Já jsem proti tomu, abychom nějaké diskuze na toto téma zahájili. Děkuji. Pane předsedo, váš spolek slaví 25 let. Za jakých okolností vznikl a na co nejraději vzpomínáte? No, dá se říct, že vznikl v hektické době roku 1990, kdy jsme byli všichni plni nadšení, plni elánu a plni očekávání. Pokoušeli jsme se obnovit to, co jsme v tom předchozím období neměli a co jsme ztratili. A trochu se nám to podařilo, trochu se nám to nepodařilo, ale jsme všichni rádi, že jsme to prožili a že jsme byli u toho. A na co vzpomínám nejradši? Tak myslím, že největším úspěchem bylo obnovení sjezdu rodáků a přátel. Tam jsme vyplnili tu mezeru, která byla od roku 1948, kdy už pak se žádné sjezdy nekonaly. A my jsme to obnovili v roce 1997 a v roce 2007. Těch setkání se zúčastnilo mnoho set lidí. Toho prvního bylo skoro 900 lidí, druhého asi 600 lidí. A mohu říci, že vzpomínám na ta setkání těch lidí, kdy se setkali lidi po mnoha letech. Byla to dojemná setkání a mohu říct, že se všichni potěšili tím, že se právě s těmi svými kamarády, svými spolužáky a svými blízkými setkali. A na to nikdy nezapomněl. Co spolek plánuje do budoucna? No tak nejbližší období je příští rok. Všude se mluví o tom, že Příbram slaví svých 600 let. To je pravda, je to velké výročí. Ale trošku malinko se zapomíná na to, že Březové hory slaví také výročí. Slaví 490 let od té známé listiny Jana Vítence, kdy on povolil vytvoření královského nebo vytvoření města v oblasti Březových hor a to město skutečně vzniklo původně jako hornická osada kolem Prokopského kostelíka a postupně získávalo svá práva a svobody až v roce 1896 získalo titul Královského horního města. A my si toto výročí samozřejmě připomeneme. Připomeneme si ho příští rok v červenci při Prokopské pouti a při Březohorské svatého Prokopské slavnosti. Jaká je vaše vize do budoucna Březových hor? Tak Březové hory existují. Březové hory přežily těžké období. Mám na mysli období, já nevím, od toho připojení v roce 1953 do roku 1989. A to období na nich zanechalo těžké stopy. Ale další vývoj ukázal, že Březové hory žijí, že se nevzdají svých ideálů a budou se snažit v dalším období dál se rozvíjet, fungovat jako fungující obec. Možná někdo říká, že obec Březové hory neexistuje. Není to pravda. Obec tvoří občané. Je celkem jedno, jestli máme radnici společnou s Příbramí, nebo máme vlastní radnici na Březových horách, ale obec tvoří občané. Vždyť i v tom názvu to je. A pokud žijí občané na Březových horách, žije obec Březové hory. A já věřím, že právě občané Březových hor si o osudu svých Březových hor rozhodnou v příštích letech sami. Pane profesore, jste pamětník Březových hor. Co byste popřál k 25. výročí spolku? Moje přání je celkem snadno čitelný. A sice chtěl jsem poděkovat všem členům, kteří se zasloužili o zvelebení Březových hor. To je za prvé. A za druhé bych jim chtěl popřát do dalších let, aby se jim dařilo a aby stačili uskutečňovat to, na co třeba ještě svými silami nestačili a aby to prožívali všecko v radosti. A za všecko
za všecko děkuji.